Dneska si povíme, kdo je to Sirenhead. Sirenhead je vysoký tvor, který je takový hnědý a má místo hlav sirén. Může měnit svoji výšku. Nejčastěji je vysoký jako strom až nad strom. Může být i menší než strom, ale to málo kdy. On vás zabije jakoby, že on svých siren může vydávat tak hlasité zvuky, že vám doslova jako praskne hlava, doslova. A poprvé byl spatřen v roce 1966, když rodinka jela na dovolenou, teď už nevím kam, a spatřili tvora, který má místo hlavy sirény. Nikdo neví, odkud je Sirenhead, ale nejčastěji teorie, že je z voidu, z prázdnoty samotné. A taky Sirenhead se umí objevit z ničeho a umí trošku měnit tvar. Ale ne úplně, ale umí ho trochu to. Sirenhead nejčastěji je v lesích nebo na loukách. A vždy, když slyšíte sirény, takové sirény, tak zdrhejte, protože takové sirény nejčastěji vydává Sirenhead. A Sirenhead je fiktivní postava, která se po internetu docela rychle spopularizovala. A Sirenheada vytvořil kanadský umělec Trevor Henderson. A pokud chcete více bytostí od Trevora Hendersona, ať je vysvětlím, tak mi napište do komentářů a pokud chcete, ať udělám video, kdo je to Cartoon Cat, tak tu dejte 100 lajků. Čau!